Děkujeme za slovo. Pěkný den přeji všem. Vítáme účastníky z letošního veletrhu Gaudeama, i když teda velmi nestandardního, netradičního. Nevíme přesně, kdo je tady momentálně s námi, nicméně předpokládáme na základě našich minulých zkušeností, že tady budou určitě učitelé, kariéroví a výchovní poradci ze škol. A doufáme, že i rodiče žáků a studentů, kteří měli chuť a čas navštívit letošní online Gaudeamus. Takže zdravíme. A přesně tak, jak říkal pan Mikula, tématem naší dnešní krátké prezentace je představení e-knihy, která se nachází na webu www.průvodcerodiče.cz. A malilinko bych opravila pana Mikulu. Název knížky není Průvodce rodiče, ale jak spolu s dítětem zvládnout volbu povolání. Moje jméno je Andrea Čirke, jsem kariérový poradce, lektor a metodik. Několik let spolupracuji se základními a středními školami. No a během té mé zkušenosti, jak pracuji se žáky, studenty, ale i s učiteli, s kariérovými a výchovnými poradci v oblasti kariérového poradenství a vzdělávání, tak jsem si uvědomila, že stejně důležitá je ale i práce s rodiči. Rodiče těchto žáků a studentů velmi často nevědí, jak mohou podporovat své děti v rámci výchovy doma těmi způsoby, které oni mají k dispozici, aby se ty děti, až se dostanou na jednu ze zásadních křižovatek v životě, mohly rozhodnout kvalifikovaněji a lépe. A z tohoto důvodu se postupně rýsovala myšlenka připravit něco pro ty rodiče. Až před rokem zhruba se ta myšlenka stala realitou a věděla jsem, že bych ráda napsala e-knihu pro rodiče. Vlastně přiznávám se, situace v důsledku COVID-19 přípravu knihy uspíšila. Oslovila jsem kolegyni Petru a začali jsme spolupracovat na jaře na této knize. Cílem, proč jsme tuto knihu napsali, byla osvěta. A teď bych ráda předala slovo Petře, aby vám řekla, pro koho je vlastně ta kniha určena. Děkuji, Andreo. Já se krátce představím. Dobrý den. Jmenuji se Petra Schnepfenbergová. Jak Andrea řekla, jsem spoluautorkou e-knihy Jak spolu s dítětem zvládnout volbu povolání. A jinak jsem kariérová poradkyně a lektorka kariérového rozvoje. Pokud mám za sebe říct, proč zrovna téma spolupráce rodiče a dítěte ve volbě profese, tak za sebe chci říct, že poslední 3 roky se snažím vtáhnout do tématu kariérového rozvoje právě rodiče prostřednictvím workshopů či setkávání ve škole i mimo školu. A je to z toho důvodu jednak proto, že vliv rodičů a rodiny na volbu dětí je zásadní a taky proto, že prakticky neznám rodiče, kterého by téma volby povolání jeho dítěte nezajímalo, jinými slovy, který by nechtěl pro své dítě to nejlepší. Ale na druhou stranu mám taky zkušenost, že se stále mezi rodiči moc neví, jak na to, jak pomoci, respektive jak podpořit své dítě ve volbě jeho studijní a profesní cesty. Často je to o tom, že rodiče jednoduše nemají aktuální informace o trhu práce, o jeho vývoji, o tom, co je vůbec kariérní rozvoj, a znají přístup k volbě školy a profese pouze ze svého mládí. No a nyní teda odkážu na webové stránky průvodcerodiče.cz, které sdílíme a pomocí nich vám chceme naši e-knihu představit. Pro koho je tedy kniha určena? Je primárně určena rodičům, ale z ohlasu je patrný zájem výchovných a kariérových poradců nejen na školách. Dneska prezentujeme zde na veletrhu Gaudeamus, který je primárně určen pro středoškoláky, tak chci zdůraznit, že kniha může být zajímavá i pro ně. Může být zajímavá praktickými informacemi, například v kapitolách Svět práce nebo od rozhodnutí k nástupu do školy. Může být zajímavá svými příběhy a aktivitami i tím, že mohou pomocí téhle knihy trochu odhalit vliv a roli svých rodičů na jejich rozhodování. A to, věříme, může podpořit jejich vzájemnou komunikaci. No a z praxe vím, že i rodiče středoškolákům rádi radí, co si mají se svým životem počít. Andreo, můžeš pokračovat.
Děkuji, Petro, za slovo. Já bych vám ráda řekla, co přesně obsahuje ta kniha, co v ní najdete, až si najdete čas a chuť si v ní zalistovat. Poprosím Petru o první ukázku, kterou samozřejmě najdete i na samotném webu. Ukáže nám dvoustránku z knihy, která je z kapitoly Svět práce. Zkus nám nazdílet, Petro, tu ukázku. Měla by být teď vidět. Já se přiznám, že zkusím odkontrolovat. Než se nám objeví ta ukázka, zatím ji nevidíme, respektive já ji nevidím, tak v té kapitole Svět práce je příběh. Nicméně příběh není jenom v kapitole Svět práce, ale provází ty příběhy celou knihou toho čtenáře. Ty příběhy jsou příběhy konkrétních lidí. My jsme se zeptali známé a méně známé lidi pro nás v našem okolí, aby se podělili s námi o své příběhy, profesní i vzdělávací. Jak se sami rozhodovali o své vzdělávací cestě, co se stalo, když se jim to nelíbilo, jak měnili školu, popřípadě, kdy se stalo, když byli na konci svých studií a rozhodovali se, kam dál na trhu práce. Kromě těch příběhů, které jsou velmi zajímavé a inspirativní, najdete v knize i takzvané tipy pro přemýšlení a rozhovor. Poprosím Petru o sdílení další ukázky, která je opět na webu. Vidíte ten malej šedej rámeček do takového schématu. Jsme pro vás zabalili v uvozovkách tipy, o kterých můžete přemýšlet buď sami, anebo společně s tím dítětem. Jsou to zajímavé otázky, které nás napadaly postupně, jak jsme pro vás připravovali tu knihu. A řekli jsme si my sami, že by bylo fajn si o tom promluvit s naším partnerem, anebo třeba i s našimi dětmi. Jsou to vlastně, opakují se ty tipy po celé knize. Odpovědi na ně nenajdete v knize, ale odpovědi si můžete najít sami. Třetí ukázkou jsou otázky rodiče a odpověď kariérového poradce. Otázky máme vlastně z vlastní zkušenosti. Jsou to otázky vaše, otázky rodičů, které buď máme přímo od vás, anebo zprostředkovaně od výchovných a kariérových poradců na školách. Odpovídáme na ně jako kariérový poradce. Nicméně to neznamená, že ty odpovědi mají sloužit jako návod, přesný návod, co máte dělat v těchto situacích, na kterých se ptáte v té otázce. Je to jenom ukázka, inspirace. Může být pro vás nějaký směr, po kterým se chcete vydat, ale rozhodně prosím vás, neberte ty odpovědi, že to je přesný návod, kterýho se máte rozhodně držet. A kromě těchto tří schémat, v té knížce najdete i zajímavé inspirace, buď formou odkazů na zdroje z domova i ze zahraničí, na zajímavé články, videa, různé katalogy, seznamy a taky aktivity, které ale slouží pro vás. I když ta kniha, cílem té knihy je, jak byste vy, rodiče, anebo učitelé, poradci na školách, mohli podporovat ty děti v té veliké oblasti ty kariéry, kam nepatří jenom ta samotná práce, tak ty aktivity jsou sebekoučovací a mají sloužit pro vás, abyste mohli popřemýšlet o své vlastní vzdělávací a profesní dráze a získali nějaký obraz o tom, jak vlastně připravujeme, jak pracujeme s těmi žáky a studenty my, kariérový poradci na školách. Tak já si převezmu slovo na poslední chvilku a ještě s dovolením zalistuji na webových stránkách www.průvodcerodiče.cz. My jsme do naší knihy zařadili celkem 6 kapitol, zmíněný svět práce, vliv rodiny, rodičovské role, od rozhodnutí k nástupu do školy, možnosti změny studia a kapitolu kariérovenství na škole a spolupráce. Práce rodičů. Ke každé kapitole je krátká anotace. Doporučujeme vám přečíst si reference našich čtenářů,
psychologů, kariérových poradců, výchovných poradců, pedagogů i rodičů. No a ideálně si knihu pro sebe či licenci pro svou organizaci zakupte. A my budeme s Andreou rádi za vaši případnou zpětnou vazbu na uvedené kontakty. Děkujeme. Já bych jenom ráda přidala, jelikož ta kniha vznikla s cílem osvěty, s cílem pomoci všem, kteří se o toto téma zajímají a chtějí podpořit nějakým způsobem mladou generaci, tak ta cena byla nastavena tak, aby ta kniha byla dostupná všem. Děkujeme za váš zájem, děkujeme, že jste tady byli s námi. My se pro tentokrát loučíme, ale pokud nás kontaktujeme, tak se uvidíme v blízké budoucnosti buď online, anebo pokud nám situace dovolí, tak i offline. Děkujeme ještě jednou za zájem. Mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou.